Vítejte u dnešního videa, dneska vám to, že si dáme zkazíčky, který má noček, tak strašný. Teď se musíme držet fakt u sebe. 297 odběratelů. 3 odběratele a 300. Ale už vím, to by 9. Jsem tu Takovou dlouhou až dohraju. Až dohraju, pak přijdu. Do Saga, Sud, Nejša. A kam musíš jít? Ten ti budeme dělat. Aha, takže ty budeš končit, jo? Po téhle, že? No. Máme sadek třeba. Teď všechny zabiju, už jsem se naštval dost. Tak ale tu odpaček, kde nemůže umírat. Já se budu snažit tak neumírat. No tam nebude, sice tam padá hodně lidí, ale ne tohle. No, kámo, co tady dělá na téhle věži? 3 lidi, kámo, co tam dělají, kámo, jdeme neči. To nevím. Kopie. Jdeme ty! Tam seš i ty, tak to jo. Já jsem zjistil, že tam jsem sám, proto jsem utekl. Moje sestra má problémy. Ano, babi? Everybody wants to. It's a right. Tento tady koupím. Jo, ma enemy. Ne, taky budu muset asi končit potom. Ok, po téhle, že? Ale já nevím, co Já budu určitě končit po téhle, že už je to potvrzený. Česká Máša, není česká Máša. Koukej! Česká, no, říká. Co? Sniperka! Dobrý. Jo. Fialová, dobrý. Tak GG. Tak to GG. Jsme dost Jak to ty říkáš? No tak to GG. GG, no. Nějaký týpek píše na WhatsApp. Tak ne, asi to si mu vyfotil tu minigun. Jo. To moc zácněl. Co ti řekl? Že nic moc zácného. Já ti to řeknu. Není to moc vzácný, ale OK. Ale je to dobré. To řekl. Tak ale máš na to tak 5%, že se ti to spomíná. Ne, to menší, 0,01 myslím. A ještě mytické do toho. Vždycky ano.
Ale ono je jenom vždycky ve hře, myslím, že. Pojď se spát. Kámo, tam jsou 4 capci. My nehrajeme. 116? Musíš si pamatovat, že je ve sklede. To jo, ale... Že tam sklada celá fajtila. To není blbý. Ne, já jsem myslel... Já si myslím, 116? Bacha! Ne! Kámo, kdyby jsem teď nepomohl? Já mám málo! Je nemožný na němu, já mám 25, že jsou to ty kraunáři, já se nejbudu, běžte na nás. Ani ty! Pamujte na blízko. Když mám... Spamujte na blízko. Tady pryč. Ne, to si tady. Jsme udělali. Máš klauna, já se už libutuju. Já se libutuju. Já si vezmu nějaký... Dáme! Pojď na mě se mnou. Pojď. Kámo, mají málo. Kámo, běž na něho. Nemám. Tak? Co dělej? Na tohle běž. Yes. Já potřebuji nějaký dobrý loot, já dobrý loot nemám, já mám jen tuhle Kámo se na loot. Přesně, teď jo. Oni měli to. Snad se stěnu dostat pryč. Jo, Já potřebuji metky, jestli někdo z vás má. já nemám, fakt nemám. Tak GG. Ahoj. Je. Oh. A ty, že? Kit. Kde? Not kit. Jo, This no, is... notky, no přesně. Oh. Kámo, to není kit. To není medkit, to je big kit. Jo, no, vyči. Ty vole, já to netrefím. To taky nejsem dobrý Tak se kámo. Můj aim je straš. Můj taky a hlavně na smích není trash, ale na smích. No dobrý. Tak ten má aimbot. To tam je aimbot. Nevím, Kámo, nebude, budu následovat. Kámo, tam je zapijte ho. A neber můj loot, prosím. já co jdeš? Já musíš fakt, no říkal jsem to. Baka, sniper! Já nemůžu fakt. Baka, sniper! Kam, co je to za dementa pro následovacího sandizgrauně? Tu se schovej, no. Já jdu za tebou hned. Ne! Tady je čáp, shotgun, jestli chceš. Kam, já vyfatím. To je kit. To ne, já jsem Co to je? Mají aimbot. Aimbot. Ty to vydržíš, buď tam schovaný prostě. No a kempitu. A týpci ho zabijou. Týp zabije celé lobíčko, nibové s aimbotem. A nech mi tu brokovnici, jo, prosím. Jo, jasně. 10! A pak vydáš na to. Kámo, sniper! Já si ani zůstat tady se mnou. Baka. Baka na moji sniperku. Já jsem jenom u týpkovi zasypal ubral 60. Tu dáte, ty nebo. Týp chráně, Dáte ho? to se mnou. Ani zavři ty dveře, ani zavři ty dveře. Ani co mě
Já potřebuji strašně moc nábojů do brokovnice, ale strašně moc. Tak já ti dám 24. Tak Ani co málo. tady mám shieldy. Sorry, já jsem to vzal. A ty potřebuji jeho frenda. Pojďme. No, kámo, a bojí se, Elko. Makrek. Bude mrtvej. Já bych šel hrát strašně. Kdyby měl hned něco. Že kdyby... Kámo, Co to je za a mě zepere, ještě mají sniperku? Ještě s ním bude snipit? Vůbec, kamaráde, vůbec. Mám tvrdý shotgun, dobrou, pak ti ji dám klidně. Tak já ti dám tu A shotgun. potřebuji naboj do sniperky. Do Já ti sniperky dám potřebuji. dobrou shotgun, tady máš. Nechci odík. Do sniperky, prosím, do sniperky. Snipy 50 mám, vem si. Je moc. Vem to, vidět. Ale teď jdeme hledat kraunáře, protože já chci taky kraun, vím. Já potřebuji high ground na snipení. Jdu sem nahoru. No potřebuješ shieldy, tak ať jde ke mně, já mám i shieldy a na healy. 116 kreklisko. Oni mají furt, dáš tam týkačky. Kamo dostal konec, získal 1, 2, 3. Mrtví 2. 2 jsou dead, jo? Kamo, já na ty tvoji 1, 2, 3. Kamo, Je poslední. teď činí jdou po mně. Honoko! Kraunáš je tady někde, ani jde seš. Sekund střílí, označuj. Yes, No tam je, no. jsou borci. U toho balónu pojďte všichni, já mám jíry do všechno. Ne, I shieldy, pojďte. To potřebuje jíry ani. Ty koupí! Pojď se mne. Jestli chcete, tak si vemte toto. Já jsem borec, A to 10. napotřebuji. Yes, tak já si vezmu asi tu shotgun, 10. Pojď. Kapo. Jo, no, zdrhá. Jde? Mr. Savaman. To není Mr. Savage, ale Savaman. Upídám. Nastal to. Jde? No jde? Yes! Zabil Pěkně. jsem týpka. Já je budu končit, tyto dva. Ne, je bonec. Ne, já nemůžu. Sniper. Na mě sniper. Musím Má snipera. kámo, ale já taky, běžte na něho. Má třeba hodně válka. Jde? Krauna je moje, za odměn. Víc zdí. A já ti hledám, neboj se. Jdi. Mě někdo volal, nebo mě někdo psal na... Kámo, ale já si bojím, že mám málo, kámo, já fakt volám trošku. Musíme být hned u sebe, Aničko, běž secretově, já tam budu. Nedodělávejte ho, počkejte, až končí reboot, pak ho doděláme. On se dodělal sám. Jo, tak GG. Teď když zabijeme týpka, nedodělávejte ho. A teď dodělávejte od čtečka, jo. Protože reboot to je... Rebootování konec. To je jedno, vyhrál Teď nikdy nebude ve hře, teď už nebude nikdy ve hře, GG. Zaraz. U mě. To je hrozný bod, ale. No, Kámo, co to je za blbce, on neráš. přesně, co je to za... On chce teammate, ne? Dead? Takže dodělej ho. Ty dodělej ho. Dead? Hlava? Takže dodělej. Barot měl smůlu, no. Yes. Nice. Ty koky. Dva poslední hráči, tak nám lidi to lidi.
Je to Já ti dám shieldy, já ti dám shieldy aspoň. Nemáš shieldy. skoro dead, jo. Bacha. Ten se noobs and boy SM botan. Kamo, ty mě zabije, tak je to cheater, pažala. Jo, no přesně. Elko, gridy zatancuj na nás, nebo slučkou náladu a se utilidí. A čo máš ty shieldy? Nebo já jsem tě vzal, tak tady máš shieldy. Mají minička, vem se. Je zdali. Ale já jsem tam dáme bombu 26, jestli neumíme stavit. To není. Tady bude schované větší, ne? Buď tady, nebo na něho, já ho chci nechat žít, ať čím... A no-scope, já jsem mu dal totální no-scope. GG, tak lidi, pokud se video líbilo, dejte like a uvidíme se příště. Tak čus. Tak čus.